Přijďte si zkusit netradiční sporty do Akordu. Víte, co je to lidský stolní fotbal, disc golf nebo holandský biliard? Zkušení sportovci, ale i zvědaví diváci mají v sobotu 30. srpna možnost poznat a osahat si spoustu novinek, pohybových aktivit a třeba si i zasoutěžit a vyhrát. Více o Sport Akord Festu na www.dk-akord.cz.